Historie. Ve březnu 1936 Waffen-Prüfwesen 6 designová kancelář Německa rozhodla o vyvíjení tanku, udělat dokument o tom, jaký podmínky musí mít tanky. Stroje by měly vynikat sílou pancíře, ale problém byl ten, že série Panzer III měla váhový limit 18 tun kvůli mostům tehdejší doby. To mělo následek, že se limitovala síla pancíře, síla motoru a další věci. Hodně té doby německých vozidel mělo lehké pancířování, obvykle jenom proti malým kalibrům a na začátku války. A nový dokument zviditelnil, že německé ozbrojené síly se dají lehce zeliminovat francouzskou 25 mm protitankovou zbraní. Na dokument zareagoval vývoj Panzerkampfwagenu 3 Ausführung E tím, že zvýšila přední pancíř na 30 mm, což znamenalo, že to zvětšilo bezpečí posádky. Za menší dobu přišly další novinky. Zvýšení rychlosti stroje na 70 km za hodinu, nová 10převodová poloautomatická převodovka a výměna malých silnějších kol za lepší typ. Větší kola byla vybrána kvůli další životnosti než ty menší typy. Problém s rychlým výběrem podvozku zpříčinil, že se od nápadu upustilo a rychlost zůstala u 40 km za hodinu. A podvozek nakonec dostal normální pásy. No, náš krasavec může chlubit ze předu 30 na výši 35 mm pancířem a na bocích může dosahovat až 30 mm. Ze zadu až překvapivých 50 mm, což mě pořád překvapuje, proč právě tam. A nyní se můžeme vrhnout na techniku na stavbu posádky. Nyní můžeme vidět 10 řadic převodovku, co má největší rychlost dopředu 79 km a dozadu 13. Nyní se nacházíme ve stavbě věže, tam, kde se nachází jeden 3,7 cm kanón KVK 36 L45. Nástroj má na své věži 2 kulomety MG34 proti pěchotě a proti lehkým obrněným cílům. Což je jedna z největších specifikací tohoto stroje, jelikož on má 2 kulomety na věži. A to je taková třešička na dortu, dá se říct. A motor o síle 515 koňských sil, což je podle mého názoru dostačující, jelikož dává výkon až 79 km za hodinu dopředu, což je vynikající dle mého názoru, protože je Panzer III. A takových 3000 otáček. A zevnitř se skládá posádka z radisty, řidiče, ze přebíječe, z kulometčíka a nakonec ze střelce a z velitele. A to mi myslím, že by mohlo být z techniky vše. Teďka se brzy věnujeme na další kapitolu, která se jmenuje Gameplay. Tak se jdem vrhnout. Teďka už jedeme na strategický bod A, ve kterým mám plán tam udělat docela pěknou defenzivu. Za pár okamžiků tam budeme. Nechápu, proč ten strom nedokážu zničit, aby spadl. A nevadí, prostě to vědu. Tak jedu.
Zatím to docela se štrádle dobře. Se těším, až tam dorazí. Skoro toho našeho cíle, kde už začíná naše drazí druhové usadila základ, ale já nemám plánu jít tam takhle rychle, protože to se mi nikdy nevyplácí, musím vymyslet kam jít a jak prostě fungovat, ale mě nezaberu. Proto se budu držet tady u kopečka. Nedokážu to vyjet. Což je zajímavý fakt, ale mě to jak teď neomezuje. Ještě já si dokážu poradit jinak. No, jak to vypadá, tak už jsem nahoře. A nyní mám plán začít prozkoumávat terén, protože očekávám, že tam nebudeme na dlouhou dobu sami. Proto už tady začnu pomalu se skrývat zezadu blokust. A jsem do něj, ale mi dělá větší damage než užitku. Proto radši odpálím teďka granát, protože se musím opravit. A radši dělám mi dělostřelectvo, aby to odlákalo pryč. Každou chvíli už se spravím a budu pokračovat v obraném tažení. Já pořád předem chci se skrýt, ale naštěstí mě ještě nezabil, což by normálně v mém případě bylo rychle. Kůž začíná mizet, ale to mi nevadí. Nechá se tam dělostřelectvo, to začal pálit a to přinutí, aby odjel. A teďka to je štěstí. Tak jo, ten pokračuje dál našem tažení. Myslím, že pořád bude nejlepší, když se budu držet tady této pozici. Tady s mým kolegou Pandrem 9. On má taky není špatný tank, ale když máš větší týry, tak Panzer 2 si ho nevyplatí. To už jsou lepší Panzery 3. I když 37 mm dělo není úplně nejlepší, ale pro začátek je to docela fajn, protože ještě nejsem takový jiné vozidlo a tanky jako bývají dneska. A začínám už palit po letadel, ale nic o tom moc neslibuji, protože nikdy moc nešlo ničit letadla. Když jsem byl v nějakém pozemním vozidle, kromě protiletadláku. Mám pocit, že každou chvíli už přijdou. Jinak nebyla taková zábava. No, ale tak se musím krýt. Protože bezpečnosti není nikdy dost. Ale no, právě tady se prolítlo, ale nic moc zajímavosti tady už moc se děje. Což mě moc se vadí. Naše cesta k vítězství se blíží. Jako pak to tam máme. Namířím. A jsem skoro tam. Vystřelím. A je mrtvý. Proto těmhle obrněným vozidlům je fakt dobrý štěstí od dopředu. Či můžeš docela lehce porazit s čímkoliv, co máš. Nechám tady kolegu na chvíli samotného a zůstanu tady pod kopcem, protože tam pořád si myslí, že tím dělostřelci se získají, a to ne, protože my se skrýváme za kopcem, což je lepší a bezpečnější. A to určitě. Zatím už to vypadá, že už za pár kratších chvíl už bude konec. Jsem rád, protože už zatím nedělají moc velký pokrok, takže my můžeme lehce držet naše lidi.
jsem rád, že nás ochraňuje letecko. Letectvo. Někdy mám fakticky s tím jazykem a s tou rychlou mluvou problémy. Ale to je normální. Mám tady pár okrouhů a uvidíme si při nějaký chytrák, který na tom do sebe. Já myslím, že už nemají šanci. To je tak krásný, že kam dá Game 22. Já mám strašně rád jako protiletele, kde jsem minulém účtu po strašně grindě, mě bavil. Ale protileteláky nejsou nic moc, když máš normální bitvy z tanky. Protože když máš už větší týry, tak mají lepší pancíř a on se nevyplácí. On je fakt dobrý, jenom když seš někde schovaný a poté stříš na letadla. Jinak vůbec. Krásná vítězství. No to je dobrá hra. Co myslíte vy? No, nerad to říkám, ale teďka myslím, že je ideální čas na to skončit. Doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že ukážete obrovskou podporu. A nezapomeňte do komentářů, když tak napsat, jaký tank by se vám líbil z té první úrovně, o kterém bych měl udělat video. Doufám, že se vám to všechno líbilo. Zavolejte podporu. Po druhé a čus.